Kdo má nejlepší útok na světě? V dnešním videu si ukážeme trojici Firmino, Salah, Mané. Řekneme si, která trojice střela více branek než právě útok Liverpoolu. V jakém klubu najdeme talentované mladíky, jestli je to nějaký klub z Premier League a jaký vliv měli na to pokutové kopy. Já jsem Prážá a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Mimochodem na mém osobním účtu jsem vydával FIFA Challenge se Sakem, ve kterém vyskočil z okna, takže trochu crazy video. Odkaz na něj máte v popisku pod videem, takže na to určitě mrkněte. A stejně tak tam máte odkaz i na fotbalový merch a uzavřenou sekci, kde nás můžete podpořit. Ale teďka už pojďme na samotný video. Třetí rok v řadě je trojce Salachmané Firmino oslovována jako jeden z nejlepších útoků v Evropě. Jejich spolupráce, konzistentnost výkonů a dokonalá souhra je v letošní sezóně dovedla až k 38 gólům ve všech soutěžích. Co kdybych vám ale řekl, že je v Premier League ještě jiná trojice, která v letošní sezóně vstřelila už 39 branek. A ne, není to útok Manchester City. Po tomhle tvrzení byste tomu pravděpodobně nevěřili, protože kdo jiný než Manchester City by v Premier League mohl přestřílet útočnou trojici Liverpoolu? S překvapením asi pro úplně všechny? to je útok Manchester United. Rudí Ďáblové sice zažívají tragickou sezónu, ale přestože to vypadá, že se nic neposouvá k lepšímu a stále to stagnuje, tak fanouškům United určitě může dělat radost útočné trio Rashford, Martial, Greenwood. Ano, právě oni vstřelili v letošní sezóně dohromady ve všech soutěží více gólů než ofenzivní trio Liverpoolu. Rashford střel 19 branek, Martial 11 a Greenwood 9. To jsou obrovská čísla, ale nechci tím říct, že by byl útok United lepší, to určitě ne, přece jenom v fungování útočné vazby Liverpoolu je na úplně jiný úrovni. Už jen fakt, že trojce Rashford, Martial, Greenwood na hřišti strávila pouze 337 minut v porovnání s 1867 minut, které společně na hřišti strávila trojice Liverpoolu, tak je to naprosto neporovnatelný. V žádném případě nechci ani říkat, že je United lepší než současný Liverpool, to bych byl úplný šílenec, protože Liverpool je o několik úrovní výše, ale fakt je takový, že pokud se podíváme na střelené góly, tak jich trojice z Manchester United střelila více, a to nesmíme zapomínat na jeden důležitý faktor. Martialovi je 24 let, Rashfordovi 22 a Greenwoodovi dokonce 18. Takže je zde extrémní potenciál, kam se hráči ještě můžou zvednout a zlepšovat se. Ať už jako individuality, nebo společné jako útoční trojzubec. Naopak útočníci Liverpoolu jsou v ideálním věku a na vrcholu sil. Salahovi s Manem je 27, Firmino je ještě o rok starší, když je mu 28 let což v žádném případě neznamená, že jsou staří, ale jsou na svém herním vrcholu a právě v těchto letech by měli ukazovat nejlepší fotbal své kariéry, což také ukazují. A pokud se ale vrátíme do minulosti a podíváme se, co dělali hráči Liverpoolu, když jim bylo jako dnešním útočníku Manchester United, tak Salah v 18. byl pouze talentovaným mladíkem v egyptské lize. Mané byl stále v akademii Dakaru a Firmino v druhé brazilské lize. Ve 22 letech Salah přestoupil do Chelsea z Bazileje, ale v Londýně neuspěl a téměř nic tam neodehrál. Mané nastupoval v rakouské Bundeslize za Salzburg a Firmino už teda nastupoval tehdy za Hoffenheim, když se mu povedla nejlepší sezona v Bundeslize a vstřelil 16 branek. Tím jsem chtěl ukázat, že současný útok Liverpoolu má vzhledem k věku oproti hráčům Liverpoolu velký náskok což na jednu stranu může být obrovská výhoda pro legendární kariéru každého z nich, ale zároveň to nemusí znamenat vůbec nic, protože váš vrchol přijde dříve, jako se to stalo například Runimu, který vletěl do dospělého fotbalu příliš brzo. Ale potom nakonec skončil zase příliš brzo. Takže tady je potřeba najít nějakou rovnováhu mezi tím, jak brzo přijdete do fotbalu a jak se s těma mladýma hráčima nakládá, aby to nedopadlo jako s Runem, který prostě měl v 25, v 26 vrchol své kariéry. Zároveň je potřeba brát ohledy na to, že Sedm gólů útočníků Manchester United bylo v Evropské lize, což je oproti lize mistrů, ve které hraje samozřejmě Liverpool, navíc obhájce trofeje, o hodně velký rozdíl. Je prostě je rozdíl dávat góly v Evropské lize a je rozdíl dávat góly v lize mistrů. Je tam prostě nějaký trošku výkonnostní rozdíl, to myslím, že je každému jasný. Stejně tak je potřeba dodat, že dalších sedm gólů od hráčů United padlo z pokutového kopu, zatímco útočná trojice Liverpoolu si připsala pouze dva góly z penalty. Tím nechci říct, že by byl gól z penalty o něco méně hodnotný než klasická branka, ale pokud budeme hovořit o potenciálu hráčů a celkovém vývoji do budoucna, je potřeba brát ohled i na tuhle statistiku, protože vstřelit branku z penalty je určitě jednodušší než ze hry. Jo, to je asi Jednoznačný. Na druhou stranu je potřeba říct, že ofenzivní trojice Liverpoolu má mnohem lepší výchozí pozici, protože pod kopem nastupují už pátý rok, jsou mnohem sehranější a celkově nabízejí mnohem více kreativity, takže pro útočníky vytváří mnohem více šancí. Snažím se teda hlavně ukázat všechny klady i zápory obou útočních trojic, abyste si sami dokázali udělat lepší, ale vlastní názor po poslechnutí všech pozitiv ale i negativ na obě strany. Není to tady o tom, že jdu říkat, že trojice United je lepší, nebudu tady ani říkat, že trojice Liverpool je neporazitelná, může se klidně stát, že hráči United je ve finále předběhnou a klidně se může stát, že to dopadne v United úplným propadákem a hráči Liverpoolu zůstanou jedni z nejlepších na světě. Jo, to je prostě něco, co teďka těžko můžeme hodnotit, ale snažím se dávat na jednu stranu pozitiva, na druhou stranu negativa a ukázat všechny ty strany. A ono, pokud se budeme bavit o těch vytvořených šancích, tak se stačí podívat na krajní obránce. V letošní sezóně krajní beci Manchester United, Fambisaka, Brandon Williams, Luke Shaw a Ashley Young dohromady vytvořili pro své spoluhráče 27 šancí. Zatímco v Liverpoolu dvojice krajních beků Arnold Robertson vytvořila více než dvojnásobek, konkrétně 59 gólových šancí. Už zde vidíme obrovský rozdíl, který pomáhá ofenzivní trojici Liverpoolu k většímu počtu střelných branek. A pokud se budeme bavit o přímých asistencích, veci Liverpoolu jich mají v letošní sezóně dohromady 14, zatímco veci United, všichni dohromady, mají pouze jednu, kterou si připsal Fambi Saka. Takže jediná asistence versus 14 asistencí je taky velký rozdíl. Protože na jednu stranu vytvořené šance, ano, na druhou stranu asistence. Samozřejmě, vytvoření šance nemusí být vždycky úplně přesné číslo, ale i tam vidíme, že je to dvojnásobný. Na druhou stranu v asistencích je to 14 násobný. A to zase neznamená, že by obránci Liverpool byli 14 násobně krát lepší, ale zároveň to neznamená, že by byli jenom dvojnásobně lepší. Zajímavé je, že jediná asistence Beka United přišla v zápase, ve kterém jako jediném v celé sezóně Premier League začala trojce Martial, Rashford, Greenwood společně od první minuty. Zároveň se v utkání všichni tři střelecky prosadili, a zničili Newcastle 4-1. Společně začali ještě v Evropské lize proti Partizánu Bělehrad a znovu se všichni tři střelecky prosadili. Poté ještě v ligovém poháru proti Colchesteru, ve kterém také nastoupili všichni tři spolu a tentokrát se prosadil v uvozovkách pouze Rashford s Marciálem. Zatímco útočníci Liverpoolu střelili 49% gólů svého týmu, tak útočníci Manchester United se postarali o brutálních 72% gólů svého týmu. Což je mimochodem další problém United, že góly střílí jenom ofenzivní hráči, ale o problémech United zase až jindy dneska se máme věnovat ofenzivní trojici. Hlavní rozdíl mezi obyma trojicemi je ale vzájemné porozumění. Zatímco trojice Liverpoolu funguje jako dokonalý celek, ze kterého těží celý tým, Útočná trojice United je zatím stále směs individualit, které nefungují jako společná trojice, což je ale vzhledem ke společnému času na hřišti, o kterém jsem mluvil už výše naprosto přirozené. Na hřišti strávili všichni tři společně pouze 337 minut a vlastně se ani neví, kdo má jakou roli. Je Martial útočník, Greenwood pravý křídlo nebo obráceně? Je snad Martial levý křídlo, Rashford pravý křídlo a Greenwood v útoku? Jo, ve finále nevíme, kdo je levý křídlo, nevíme, kdo je pravý křídlo, nevíme, kdo je v útoku. Jsou tam tři hráči, kteří všichni tři můžou hrát na třech postech, ale nikdo nemá tu jasnou roli. V Liverpoolu taky. OK, u Firmina je to takový, že teoreticky by z kraje dokázal hrát, ale nenaplní tam svůj potenciál, takže u něj je jasný, že je útočník. U hráčů United je to trošku jiný, protože nemá jednoho hráče, který by nedokázal hrát na křídlech, ale Mané dokáže hrát jak vlevo, tak vpravo. Salah dokáže hrát jak vlevo, tak vpravo. Ale mají jasně daný úkoly. Salah je na pravý straně, Mané na levý straně. Jasně, mění si během zápasu místa, ale většinu toho utkání se drží na své straně. A tohle je podle mě něco, co United potřebují. Potřebují jasný systém, ve kterém bude jasný, kdo je levý křídlo, kdo je pravý křídlo a kdo je útočník. Během zápasu si samozřejmě můžou měnit místa. Na tom není vůbec nic špatného, ale je potřeba, aby měli jedno stálé místo, ze kterého budou vycházet. No a na tyhle otázky odpověď zatím neznáme, nevíme kdo kde je, protože spolu zatím ani nenastupovali dostatečně často a je to jeden z hlavních aspektů, které musí Solskjaer nebo v budoucnu nový manažer United vyřešit. Je potřeba určit jasné role hráčů a inspirovat se zkrátka Liverpoolem, protože tam to funguje skvěle a já si myslím, že tohle může být cesta, jak to United můžou zopakovat. Samozřejmě v budoucnu vidíme, jak se celá situace v Manchesteru vyvine, protože, protože momentální situace v klubu je velice špatná, opravdu hodně špatná. A nevidím, že by klub někam směřoval, ať už po taktické stránce, ale ne nebavíme, nebavíme se jenom o soushare Ono úplně stejný je to, co se týče řízení klubu po sportovní stránce. Nevidím tam žádný progres. Přestupy máme půlku ledna, že by se něco dělo, nic klub extrémně potřebuje posilu do středu hřiště, zase se nikdo neřeší. A tohle jsou z mýho pohledu velký problémy a upřímně já prostě žádný zlepšení nevidím. Takže právě útoční trojzubec je jedním z mála bodů, ze kterých se fanoušci červené části Manchesteru můžou radovat. Jo. Snad toho bude v budoucnu i víc. Dejte mi vědět do komentářů, co si o útočné trojici Manchesteru myslíte vy, jaký mají potenciál, případně si můžou třeba dohnat do budoucna útočný trojzubec Liverpoolu to mi to vědět do komentářů. A zároveň nezapomeňte, že na mém osobním účtu vyšla FIFA Challenge se Sakem, takže se na to video určitě mrkněte, je to zajímavý, je to sranda, je to už šílená jízda. A zároveň budeme rádi, když nás podpoříte koupí fotbalového merče nebo připojením do uzavřené skupiny. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.